UX design. Tohle sprostý slovíčko jste už asi někdy slyšeli. A možná proto se díváte i tady na to video. A mým cílem dneska je vám trošičku víc přiblížit, co všechno UX design a vůbec ta zkratka UX znamená. A trošičku víc se podívat na to, jak to možná vzniklo a co z toho vlastně vy můžete mít. Tak možná na začátek si vůbec jenom rozložme, co to UX design znamená, tahle zkratka. UX je vlastně user experience, user v překladu uživatel, experience, nějaký zážitek, zkušenost. A kdo to vlastně je, nebo co mají zažívat? Ten user jako takový může být relativně kdokoliv, pro koho je určena ta daná věc, ať už je to produkt, služba, nějaký servis, nějaký online produkt, fyzický produkt, je to relativně jedno. Ale může to být člověk od vaší babičky, maminky, tatínka, až po nějakého technického blázna, který rozumí veškerým IT novodobým technologiím a novinkám. Takže to v podstatě ten user, ten uživatel, může být úplně kdokoliv. Vždycky záleží, na koho se vy sami zaměřujete, ale to je jiný téma na cílovou skupinu. A experience, neboli ten zážitek, ta zkušenost, to je vlastně to, co zažíváme, když zkoušíme, testujeme, využíváme ten produkt anebo tu danou službu. A to už od samého vlastně nákupu přes ten samotný nákup, například ten e-shop, tak co se děje na tom e-shopu, až vlastně po využívání toho samotného produktu. To znamená, že user experience není jenom něco, co se děje na webu nebo e-shopu, což jste pravděpodobně možná slyšeli, tady to spojení UX design právě s webem, s e-shopem, ale je to vlastně celková uživatelská zkušenost s tím daným produktem nebo službou během vlastně skoro celé doby. Proč je UX důležité? Věděli jste, že pouze jeden z 26 zákazníků, který je nespokojený s vaší službou, vám to opravdu řekne? Což znamená, že těch zbylých 99% nespokojených zákazníků nejsou spokojení. Jsou pořád nespokojení, jenom vám to neřeknou a prostě jdou pryč. Pouze jedno jediné procento uživatelů tvrdí, že online obchody vždy splní jejich očekávání. Co těch 99? Až 90% uživatelů přestane využívat mobilní aplikaci kvůli špatnému výkonu. To jsou docela hustý čísla, ne? Já myslím, že už jenom kvůli tady těm číslům stojí za to se aspoň trochu zamyslet nad UX designem. Říká se, že jeden z hlavních propagátorů, zakladatelů tady toho směru je jeden pán, který se jmenuje Don Norman. A tenhle pán vlastně pracoval v Apple, ještě v dobách, kdy Apple nebyl moc slavný vlastně. A byl tam, myslím, viceprezident zodpovědný za výzkum. A on se na základě toho i později založil firmu Norman Nielsen Group, a která se vlastně zabývá výzkumama a vůbec nějakou jako uživatelskou zkušeností, takže on v tom oboru dál pokračoval. Nicméně tenkrát v tom Apple vůbec zavedl to, že se bude zaměřovat primárně na tu uživatelskou zkušenost a na to, jakou zkušenost mají samotní uživatelé s tou danou věcí, s tím produktem. Na základě toho potom vznikl a dál se větví a pracujeme s takzvaným UX designem. O čem teda je ten UX design jako celek? Mise nebo nějaká vize toho UX designéra je hlavně a v principu pouze pomoct a zjednodušit tu uživatelskou zkušenost jakýmukoliv člověku, uživateli toho daného produktu nebo třeba online služby. Pojďme se podívat na nějaký příklady toho, jak vypadá skvělý UX design. A nebo taky ne třeba. Jeden z příkladů, který se často udává, je obyčejný ketchup. Jak vidíte, je to fyzický produkt, to znamená, že nejsme opět jenom v
online světě, ale UX design se moc dobře týká právě i fyzických produktů a zkušenosti tady s těma produktama. A dřív nebo vůbec jako první ten ketchup byl v klasický nádobě s uzávěrem nahoře. Pak přišel nějaký UX designer, který pravděpodobně si udělal nějaký výzkum, sledoval, nebo tým dokonce, sledoval, jak ty lidi pracují s tou lahví, s tím produktem, co dělají, co zatím je skrytýho. A přišel na to, že vlastně těm lidem zjednoduší ten proces, když tu lahev jenom otočí a ten ketchup jako takový bude stát na víčku. To znamená, že já už to nemusím otáčet a vracet zpátky a podobně, jenom vezmu ketchup, otevřu a můžu si ho dát na párek. Takže to je jeden z hodně jednoduchých příkladů, jak vypadá user experience nebo UX design u nějakého konkrétního produktu. Další, co já jsem třeba viděla a co mi přišlo super už kdysi dávno, tak byl příklad toustovače. Já nevím, jak moc často využíváte toustovače. Mně, co se většinou děje, je, že tam hodím toast a mám to nějak nastavený na nějakou teplotu a vyjede mi, většinou se bojím tak tam na nižší teplotu a většinou je bílej. To znamená, že ještě není tak jako ideálně do hněda, do zlatova propečený. Tak ho tam dám ještě jednou, když ho nechám až do konce a nehlídám to, tak mi vyjede a je černý. Klasika. To znamená, že u toho buď musím stát a hlídat to a zkoušet ho postupně ho manuálně vytahovat. A nebo přišel jeden designer, UX designer, který na ten toustovač přidal takový chytrý tlačítko, jenom o trošku více. Což znamená, že já tam ten toast dám znova, ale nedám ho tam už na tu plnou délku, ale dám tam tlačítko jenom o trošku více. To znamená, že on se mi po pár sekundách, minutách, nevím teďka přesně ty časové intervaly, ale vyjede mi ven a je tak akorát udělaný. A to je přesně to, jak UX designéři zjednodušují život uživatelů. Co se týká těch webových příkladů, tak tam jich je mraky a většinou je to spojený s testováním. To znamená, že my postavíme nějakou aplikaci, sledujeme, kam ty uživatelé klikají, co dělají, proč to tak dělají a nedělají. A na základě toho to upravujeme tak, aby jsme ještě zlepšovali tu jejich zkušenost. Proto si můžete všimnout, že na nějaké vaší oblíbené aplikaci, která je větší a pochází z nějaké větší firmy, ať už to jsou příklady Airbnb, Uber, Slack, Spotify a podobně, tak jsou tam nějaké malé změny občas, nebo Facebook, ten to dělá dost často rád, ten dělá i takové radikálnější změny v poslední době. Ale jsou tam najednou nějaké změny, které vás na začátku možná trošku štvou, protože změna obecně pro lidi je nepříjemná, ale v konečném důsledku tady ty změny vychází z nějakých analýz, z nějakých výzkumů, z uživatelských výzkumů, na základě kterých jsou implementovaný tak, aby vám právě zjednodušili práci s tou danou aplikací. Takže jak vidíte, uživatelská zkušenost neboli user experience, UX design je opravdu široký pojem. Je to od fyzických produktů až po jakoukoliv online službu, online produkt. A to asi bude pravděpodobně případ většiny z vás, kde vy UX design můžete využít právě v tom onlineu. Za mě je to hodně, hodně důležitý obor, protože vám právě tenhle obor může ušetřit anebo vydělat spoustu peněz. Protože právě díky tomu můžete získat třeba více zákazníků, nebo vás zákazník nemusí stát tolik, protože přesně získáte je jednoduše. A proto je dobré na UX nezapomínat a pracovat s tím, testovat, udělat si výzkum a hlavně ty věci následně implementovat. Pokud s tím potřebujete poradit, tak se na mě klidně neváhejte obrátit, budu vám ráda k dispozici. Mějte se hezky. A zdar skvělým UX designu.